lidi, já vás zdravím u mého prvního videa z Mafie 2, je tady i můj brácha Filip. No, bude tu asi každé video, protože je to můj vlastní brácha, jak už jsem říkal. A proč jsem tady? Protože jsem nahrával a jsem nahrával a vybila se mi zrovna baterka, ale to nevadí. Jsme tady a jdeme hrát. Že tady takhle hezky odstřelíme, hlavně tam toho. Já bych se mohla jít i sem takhle, zkontrolovat, co tady všechno je. Tady je nějaká vedlejší ulička. Tady taky, ale tady je slepá. Tam je slepá ulička, takže se podíváme sem a tady asi taky. Jo, takže se tam vrátíme, než se bude zlobit. A už se zlobí. Tady nás budou střílet? Jo. Teď už jdu, nevidíš, že mě málem zastřelili. Teď už tady jsem. Je nějaký zlej. Teď tam hodím ten granátek, tady se hodíme si tyhle granáty. A rychle. Tak, dobrý. Vezmeme samopal. A vezmeme si pistolet C96. A pušku. A samopal. A my si dáme, že tady budeme takhle střílet. Tohle začalím. Oh. Oh. Tak to bylo krutý. To, co řekl. Nebudu to po něm opakovat. Nechci být prostý. Do zadku střelím. Tak ne, nestřelil jsem. Tebe taky zabiju. Umři! On měl úplně tu stejnou pistol, jako jsem měl já. Teda jako mám já. Tak to vykopnu a... co to je? Dobře. No ty vogy, oni to stejně zabili. Tohle taky? Ne. Já jsem kouknu. Možná by jsem to mohl prostřelit. Takhle tou dírou. Už by mohli být mrtví. Rychle! Hej, víc střílej míň, kecej. Střílej míň, kecej? Ne, prej takový. Hej, víc střílej míň, kecej. A rychle se vrátím, než cípneme, přesně tak. Tady takhle zabijem. Všude. Co říkal, že víc střílej a míň, kecej? Tady takhle zabijem i to auto. Pohřebák. Pohřební vůz tamhle. Já jsem... Takže takhle... Teď střílíme do tanka, který ho nerozbijem. Nebo spíš do těchhle. Tak, už jsem říkal, ukázky budu bohužel přeskakovat. Kolik máme? 4 minuty. No. Takže kapitolu 1 bychom měli dokončit. Dostali jsme achievement.
Pardon? Sicilské slovo mafie znamená v překladu. Karl Falcone je hlavou, nevím čeho. Pardon, teďkom, to je jenom to. Kapitola 2. Já bych si kapitolu 2 nechal asi na další díl. Nebo tak uděláme půlku kapitoly 2. No. Tak si ji necháme na další díl. Nebo já nevím. No. Asi uděláme tu půlku ještě. No to přeskočíme. Tak. A jinak je to hodně dobrá hra. Hlavně jí musí, no, na obalu je napsáno 18+. A no. Jinak pak budu natáčet ještě NHL 13, Call of Duty, Battlefield a FIFU. A pak možná ještě i Wonder Book na Kinect. A možná ještě takový sport taky na Kinect, ale to až později. A pak ještě si koupím nějakou hru, asi Assassina, nebo no, uvidíme. Když tak mi napište do komentářů, jakou hru na PlayStation 3 si mám koupit, aby jsem věděl, jakou mám natáčet. A toho, čeho bude víc, tak prostě no. Pardon, zase za menší kejvání. Tak a v baru bychom to mohli zakončit. Tak u nás doma to asi zakončíme takhle, ne v baru, ale u nás doma. Už máme 7 minut. No, uvidíme. Nechci to přetahovat za 15 minut. 15 minut by mohlo stačit, ale prostě, jak už jsem říkal, doma to zakončíme. Takže takhle. Tam je taková, tam bychom si mohli popovídat ještě s babkou jednou. Mám jinou kamarádkou, ale na to nemáme čas. Ten běhá strašně pomalu. Když jdeš domů, tak by si mohlo pospíchat, ne? Ještě k tomu z války, když jde. Ještě má kufr. Má furt ten kufr? Jsem si myslel, že ho to někde zahodil. Co je kočko? Jaká kočka? Fuj. Odskočí. A jsem doma. Takže jsme doma. Tady bych to zakončil. A no, takže tady bych to asi zakončil. A no, teďka to tam budu dávat a hned jak to tam dám, natočím pokračování. Takže, nebo jak to tam dám, to asi ne. Dám to tam a trošku si nabiju mobil. Ano, natáčím to přes mobil, protože to má takovou blbou grafiku. No a prostě budu si ho muset nabít. A já se s váma zatím loučím. I s mým bráchou a čau. Čau.